Dámy a pánové, bratři a sestry, milí přátelé, máme před sebou tedy s vaším dovolením téma, které je vlastně takové, bych řekl, velmi naučné, informativní ve srovnání s tím, co zaznělo včera a co by mělo zaznívat v nadcházejících dnech. Je to vlastně především, abych tak řekl, vzdělavatelná nebo populárně naučná přednáška, která nemíří tolik do těch praktických výzev a otázek, které jako křesťané teda řešíme a musíme jim nějak čelit, ale spíš by měla poskytnout, jak jsem tedy v rozhovoru s pořadateli vyrozuměl, že by bylo záhodno, takové nějaké informační zázemí nebo vytvořit poznatkovou bázi, jak se dnes pěkně říká, k docela důležitým a vlastně i praktickým a aktuálním otázkám současného světa, ať už je promýšlíme jako křesťané nebo prostě jako Evropané, a sice tedy to v něčem znepokojivé, v něčem překvapivé dění ve světě islámu, jehož jsme svědky v posledních několika desítkách let. Nebudeme ale mluvit o tom, zda se jako Evropané máme bát islámu, nebudeme mluvit o vztahu islámu a západní kultury, alespoň teda ne především. Rád bych, abychom teda opravdu začali, pokud možno od začátku a položili základ, a proto se ta přednáška jmenuje Bible a Korán, a ne třeba islám a západ. Jo? Samozřejmě v diskuzi se můžeme dostat čemukoliv, i včetně těch zcela aktuálních událostí naplňujících každodenní zpravodajství dneska. Jo? Ale zkusme tedy začít skutečně, pokud možno, položením nějakých základů. Snad to nebude pro ty z vás, kdo už jste se těmito otázkami zabývali, nějaké nezáživné opakování. Já teda pro ty z nás, kdo ještě s dějinami islámu nejsou obeznámeni vůbec, začnu stručně velmi tedy jaksi několika hrubými tahy štětcem. Před 14 stoletími zhruba žil v oblasti arabského poloostrova, tam, kde je dneska Saúdská Arábie, jeden arabský kupec, který jaksi od dětství v podstatě a mládí měl takovou hloubavou povahu a byl velmi znepokojený a nešťastný z velmi tedy politování hodného, kulturního, společenského a politického stavu tehdejší pohanské arabské společnosti, která praktikovala to, čemu dneska říkáme možná trošičku přezíravě pohanství, to znamená uctívání všelijakých vodních pramenů, přírodních úkazů, ctění poměrně pestrého a početného panteonu všelijakých bůžků a bohyň a tak dál. No a tenhle hloubavý kupec byl v kontaktu s křesťany a židy. Někteří z nich prostě v tom arabském světě pobývali jaksi z důvodů obchodních, protože arabský svět tehdy toho neměl příliš mnoho co nabídnout, bylo to hodně dlouho před objevením ropy, ale byl důležitou tedy obchodní křižovatkou, respektive byl prostě jaksi cestovním spojením mezi světem dálné Perzie a Indie a mezi světem tedy těch důležitých kulturních center kolem Středozemního moře. Takže byl prostě takovým územím, které do značné míry, pokud z něčeho, tak žilo z karavaního obchodu a jeho prostředkování. A jaksi karavaním obchodníkem byl také ten kupec, o kterém mluvíme a který vstoupil do dějin pod jménem Mohamed. Jistě do značné míry také ve světle těch rozhovorů s monoteisty, které potkával, to znamená s těmi židovskými kupci a křesťanskými kupci, se kterými se měl příležitost seznámit, případně s Araby, kteří už v jeho době judaismus nebo křesťanství přijali konverzí, protože máme známky toho, že někteří Arabové v té době už jaksi oslovení tou vznešenou monoteistickou kulturou buď židovského nebo křesťanského střihu jaksi nahlédli to svoje tradičně tedy pohanské, nepříliš rozvinuté, žádnou velkou literaturou neoplývající kulturně náboženské zázemí za nedostatečně tedy rozvinuté a tak přijímali teda tu jaksi vyšší kulturu a spolu s ní i to jakoby vyšší náboženství, tedy se kterým se setkávali u křesťanů a židů.
Židů. Křesťané tedy zejména z té byzantské východořímské říše, která s tím arabským světem, jak víte, sousedí nebo sousedila v té době. Takže mluvíme o arabském kupci, který evidentně jaksi byl duchovně založený, takový introvertní, hloubavý, a jednoho dne, když mu bylo zhruba 40 let, protože narodil se, pokud vás to zajímá, v roce 570, a jestliže se ta událost, která bytostně souvisí se vznikem Koránu, stala v roce 610, tak jednoduchým početním úkonem zjistíme, že mu bylo asi 40. Tehdy totiž dlel v jeskyni na svahu hory Hírá a prožil neobyčejně silnou, intenzivní duchovní zkušenost, která jeho samého velmi vyděsila. V té době už byl ženatý, on si vzal bohatou vdovu Chadíču, které původně tedy jaksi pracovně pomáhal s jejím karavaním obchodem, posléze tedy přeskočila Jiskra a vzali se. A když měl tenhle ten otřásající zážitek, ke kterého byl sám zděšen, tak zprvu, protože se bál, že buď propadl šílenství, anebo že o něj nějakým způsobem usilují nějací džinové, což v tom starém arabském světě byly trochu dva výrazy pro to též. Jo? Majnun je buď posedlý džinem, anebo blázen. To jest, šílenství bylo chápáno tak, jako vlastně působení džinů, nebo nějakých tedy duchovních bytostí. A on se tedy uchýlil právě proto, jak byl otřesen, k té své, shodou okolností o 15 let starší manželce, která mu byla jako taky zřejmě trochu náhradní matkou, protože on byl sirotek. Prosili, aby ho nějakým způsobem ochránila, to je velmi zajímavé. Jo. No ale v té jeskyni on byl, aby meditoval. On tam byl, aby rozjímal. Jo. To jaksi neodpovídalo jeho materiálním poměrům, že by bydlel v jeskyni. Ale důležité je, protože tady to trochu souvisí s naším tématem, že Chadíča se po tom, co se jí teda ten její otřesený manžel svěřil s tím neobyčejně silným duchovním zážitkem, jehož obsah si za chviličku kratičce nastíníme, se poradila se svým příbuzným Varakem, což byl podle islámských pramenných textů křesťan. A tento křesťan měl Chadíču ujistit o tom, o čem ona potom ujistila toho svého zneklidněného manžela, že to, čeho se mu dostalo, je skutečně pravé a z nebe a že se nemá obávat, že je to jaksi znak nějakého propukajícího šílenství, ale naopak má přijmout obsah toho prožitku jako skutečné pověření, kterým teda byl on, Mohamed, pověřen jaksi Bohem, ve kterého věří všichni monoteisté, tedy Židé a křesťané, jak tento Varak, tedy Chadíčin příbuzný, tvrdil nebo se domníval, že takto lze náležitě vyložit Mohamedův zážitek. V čem spočíval ten zážitek? Ten zážitek známe z hlediského obsahu poměrně dobře, protože je to nejstarší pasáž Koránu. Byl totiž posléze obsah toho zážitku zaznamenán a tvoří tím pádem tu úplně nejstarší první pasáž té knihy, kterou známe jako svatou knihu islámu, tedy Korán. A jeho obsahem byla následující slova. Ta slova nebyla Mohamedovi jaksi komunikováno napřímo jaksi nějakým hlasem přicházejícím z nebe, ale tajemnou, vznešenou, obrovskou světelnou bytostí. O jejíž identitě posléze vyšlo najevo, že to je anděl Džibrýl. To slovo Džibrýl je arabizovaná verze řeckého slova, nebo původně hebrejského slova Gabriel, tedy ten anděl, kterého známe ze začátku Lukášova evangelia a z těch vánočních příběhů o zvěstování paně Marii. Tento anděl se choval poměrně tedy drsně, takže Mohamed byl zděšen, on nejdřív jaksi ho nějakým způsobem zalehl, Mohamed měl pocit, že se dusí, a to je jeden z důvodů, proč byl z toho zděšen. A potom třikrát po sobě opakoval to, co tedy nakonec je nejenom prvním a nejstarším poselstvím Koránu, ale taky mu to dalo Koránu jméno, protože to první slovo, které bylo takto řečeno, tedy přednášej, arabsky ikrá, je slovesný tvar, který když z něho uděláme podstatné jméno, tak dostaneme slovo Korán, tedy přednes. Jo? Takže Džibrýl v tom roce 610 na svahu hory Hírá,
říká tedy z nebeského pověření Mohamedovi následující: přednášej ve jménu Pána svého, který stvořil, člověka z kapky přilnavé stvořil. Přednášej, vždyť Pán tvůj je nadmíru štědrý, ten jenž naučil perem, naučil člověka, co ještě neznal. Toto je překlad Ivana Hrbka. Opakování jistých sousloví není neobratností překladatele, ale je snahou napodobit v češtině jakousi poetickou povahu toho arabského textu. Je to vázaná řeč, je to veršovaná próza a snaha to nějak překlopit nebo aspoň naznačit v češtině se jaksi v podobě tohoto překladu dá dekódovat právě v tom Pána svého, který stvořil člověka z kapky přilnavé stvořil a tak dále. A tohle je teda, následuje ještě dalších několik, asi 10 veršů, tohle je teda samý počátek. To sloveso přednášej, jak jsem říkal na začátku, je vlastně sloveso, které dalo jméno celé této sbírce. Ta sbírka není velká, to je důležité možná říct, vzhledem k tomu, jak opticky snadno mate to v češtině nejdostupnější Hrbkovo převedení Koránu z arabštiny do češtiny. Máme ještě dvě starší, jiná, Ignác Veselý, katolický kněz, přeložil Korán, potom doktor Nikl je původcem dalšího překladu Koránu do češtiny, ale nejpoužívanější a i samými českými muslimy používaný Hrbkův překlad. Ve skutečnosti je opatřen tak velkým, více než 100-stránkovým úvodem a tak velkým štosem teda výkladových poznámek vzadu. A navíc je ten text Koránu tištěn teda tou podobou poetické řeči, což je velmi tedy další důvod, proč to prostorově nabývá. Ta kniha pak vypadá, že to je obří kniha, která má 700 stran. Ve skutečnosti dostanete zadarmo na ulicích Londýna misijní vydání Koránu, které je brožurka. To není velká kniha, je to zhruba 6000 veršů, byť některé verše mají několik řádků, ale je to vlastně kniha, která není tak obsáhlá, jak by se nám mohlo zdát z toho, jak to vypadá. A to je důležité i z věcného hlediska. Korán totiž, na rozdíl od toho kanonického souboru 660 svatých knih Starého a Nového zákona, který máme my jako křesťané a který vlastně znamená celou knihovnu, spíš než jednu knihu, tak je kniha natolik stručná, že je až pozoruhodné, co všechno tam není. To je totiž také velmi důležitým tématem ve sporu mezi současnými islámskými učenci, vzhledem k tomu, jak neuvěřitelně širokou škálu výkladových možností ta obsahová sporost Koránu nabízí. Už v raných dobách islámu, jak jste asi slyšeli, musel být text Koránu vzhledem k tomu, jak je v podstatě velmi sporý, doplněn tradovanými výroky a činy Mohamedovými, které mají nějakým způsobem jaksi vyšrafovat to, co v Koránu není výslovně pokryto. Často slyšíme, že Korán má že islám má velmi těsný vztah k politicko-právnímu uspořádání společnosti. A je to pravda. Na druhé straně v Koránu najdete jenom několik desítek veršů, které se dají přímo využít k vytváření politicko-právních směrnic. V podstatě je až pozoruhodné, že tam skoro nic není. Respektive, že se islámští učenci třeba dneska přou, jestli konstituční monarchie nebo zastupitelská demokracie lépe odpovídají tomu jaksi bohulibému uspořádání společnosti, protože v Koránu to nenajdete tohle. Jo? Nenajdete tam vlastně ty základní věci, o kterých je tolik sporů mezi islámskými učenci do dneška. Navíc Mohamed ani vlastně před smrtí nezdělil svým učedníkům, jakým způsobem mají například zvolit jeho nástupce v čele obce muslimů, což je teda zdroj jednoho z těch nejstarších vlastně rozkolů mezi muslimy. Takže je to vlastně na jedné straně předmět velkých konfliktů a sporů a napětí v islámském světě od počátku do dnešních dnů. Na druhé straně reformisté říkají, že to je vlastně nesmírná výhoda, protože to celou řadu otázek nechává otevřenou a otevřenou také vynořujícímu se konsenzu takových výkladů, které nejsou tak znepokojivé a nepřijatelné pro nemuslimy, jako některé z těch konzervativních, které celkem známe a které nám dělají starosti v současném světě. Jo? Ale abychom nepřebíhali zpátky tedy k té době původu. Kolem té
té kapitolky, říká se tomu súra, jestli vás to zajímá, súra tedy je jaksi základní kapitola Koránu, vlastně by se skoro dalo říct kniha Koránu, byť některé jsou jenom několika řádkové. Dohromady je jich 114, velmi se liší svým rozsahem a také obsahem a jsou uspořádány ku podivu podle velikosti, tedy podle zcela formálního, nikoli obsahového a věcného hlediska. A to je důvod, proč je ta úplně první a nejstarší, kterou jsem vám četl, 96. Jo, tak když má něco číslo 96, tak nás může překvapit, jak to, že to je to úplně první. No, protože to velikostí není příliš velké, takže se to dostalo skoro až na konec toho pořadí. Ale jenom proto, že to není dlouhé. Jo? Nicméně, co? Ta první je zvláštní v podstatě tím, že je to preambule. Jo, první súra, otvíratelka neboli Fátiha, té se říká, že to je otčenáš islámu a ve skutečnosti je to jediná súra, která má i obsahově úplně jiný charakter než všechny ostatní, protože je to modlitba. Ty ostatní súry nejsou modlitby, ale ta první súra, která je kanonicky první, ta otvíratelka neboli Fátiha, to je skutečně podobně jako některé žalmy, text žánrově, jaksi obsahující oslovení Boha ze strany věřících, tedy veď nás cestou přímou, děkujeme ti, pane, to v těch ostatních surách takhle není. Jo? Ty nemají tuhle podobu. Proto je jaksi vytknutá před závorku jako spíš předmluva, než ne, nicméně má to kanonické číslo 1. Zpátky tedy k tomu, co vlastně dává Koránu, máme-li se s ním trošičku v hrubých rysech obeznámit i věcně, co to vlastně je za skutečnost. Zvláští nás také v tom, že jestliže Mohamed dostává první tohle poselství v roce 610 a umírá v roce 632, tak to znamená, že to je kniha, která je jakoby vlastně netypická mezi svatými knihy světových náboženství, když to srovnáte s Bhagavad Gitou nebo s pálískym kánonem nebo s hebrejskou Biblí, které my křesťané říkáme Starý zákon. No tak tahle kniha vznikla ve velmi krátké době, jenom 23 let, říká se většinou 23, protože se počítá ten krajní, 22 nebo 23 let a navíc má jako jediná ze svatých knih, o kterých vůbec víme z dějin náboženských tradic lidstva, jediného autora. Nicméně, jak jste asi slyšeli, podle jaksi islámské tradice Mohamed byl negramotný a není zapisovatelem těch poselství. On je, jak říká islámská tradice, ukládal v srdci a diktoval je svým sekretářům, kteří je zapisovali a případně je potom ještě i editoval, upravoval. To znamená, ty zapsané verze těch koránských textů si nechal nahlas předčítat a tu a tam je opravoval, takže jsou do dneška patrné zásahy do plynulosti toho textu. Tohle není nic proti ničemu, to ani islámští učenci nějak nepopírají, tady tu skutečnost, to se jim nezdá, jako že by to zpochybňovalo jaksi pravdivost toho textu, to je prostě součást toho, jak se vlastně v islámské tedy tradici přemýšlí o zrodu Koránu. Vtip je tedy v tom, že ačkoliv tato kniha jakožto text, jakožto dokument vznikala tedy v té první polovině 7. století za okolností, které jsou nám docela vlastně dostupné relativně, jakkoliv samozřejmě většina těch pramenných textů pochází od muslimských učenců, takže nám vlastně chybí jakoby v úvozovkách nezaujatý, on by asi nebyl moc nezaujatý teda, jo? Ale přinejmenším tedy nemuslimský způsob převyprávění téhož, tak je to nicméně ve srovnání jak třeba s novým nebo se starým zákonem, vlastně kniha, která vznikla relativně nedávno, takže ty reflektory vědec jako historického bádání se mají trochu víc o co opřít, jo? Protože jsme tedy v 7. století, nejsme někde v době, já nevím, babylonského zajetí, jo? O 1000 let dřív. A tím pádem ta tradice zachycení textu Koránu a zachování jeho integrity toho textu, která je samozřejmě z hlediska islámské víry chápána jako, že to jaksi pán Bůh pohlídal, aby to jaksi bylo zcela neporušeno,
tak, abych tak řekl, západní orientalistika nebo evropská islamistika více méně zhruba jaksi přitakává tomuto přesvědčení, že tedy ten text Koránu byl zachován v podstatě až na jaksi nedůležité textové odchylky, o kterých taky teda ta historická věda mluví, v té podobě, v jaké tedy vznikl v době toho Mohamedova života. Jo, že jaksi jako svatý text tedy byl velmi pečlivě opatrován. Na druhé straně ale, a to je zase předmětem sporů mnoha islámských učenců od počátku až po dnešek, ty jednotlivé texty Koránu docela zřetelně odráží konkrétní situační kontexty, ve kterých vlastně Mohamed se potýká s různými otázkami a výzvami. A často ta, která pasáž Koránu konkrétně reaguje na konkrétní situaci. A to zase, islámští učenci s tímhle nemají problém. Naopak, je to vlastně jedno z nejdůležitějších výkladových vodítek, takzvané okolnosti seslání, neboli tato súra vznikla v zápětí po bitvě u Badru a proto je třeba ji vykládat v tom situačním kontextu této bitvy, nakolik o ní víme i z jiných zdrojů, než jenom z Koránu, a to taky dává jakési mantinely možným a nemožným výkladům a aplikacím této knihy, protože víme, za jakých okolností vznikla a do jaké situace hovoří. Jo. To je na jedné straně jaksi celkem obecně uznávaný princip výkladu mezi islámskými učenci. Na druhé straně panuje přesvědčení, o kterém jste možná taky slyšeli, že poselství Koránu, tedy ta zvěst, je nejenom nadčasově platné, nejenom, že má tedy věčnou platnost, ale dokonce, jak si ta zvěst Koránu, jak si snese označení nestvořené Boží slovo. Boží slovo, které nikdy nezačalo existovat. Nebyla nikdy doba, kdyby ještě nebylo. Jo? Což trochu připomíná některým z nás možná způsob, jak církevní otcové přemýšleli o Kristu jako Božím synu druhé osobě Trojice ve světle první kapitoly Janova evangelia. Že? Na počátku bylo slovo, to slovo bylo u Boha, to slovo bylo Bůh. Jo? Že tedy, jak se v souvislosti s diskuzi s Ariány trvalo na tom, že nikdy nebyla doba, kdyby Boží slovo, tedy to, které se stalo tělem v Ježíši Kristu, ještě neexistovalo. Vlastně podobně vypovídají islámští učenci o Koránu. Ne o téhle kostce z papíru, byť i té se tedy jaksi přeneseně patří úcta, takže muslim si má rituálně omít ruce, než Korán čte a nemá například Korán položit pod jinou knihu a má tedy i tomu, i té věci jaksi vzdávat určitou poctu. Nicméně ne tenhle text, dokonce ani v tom arabském originálu, který má, jak jste možná slyšeli, status pro muslimy vlastně nábožensky důležitý, protože Korán sám o sobě hovoří, to je zajímavé. Korán je zvláštní nějaké tím, že jedním z důležitých tématů Koránu je Korán. To, že má tady být nějaké písemně fixované Boží slovo, je samo důležitým tématem těch koránských výpovědí a navíc velmi často v sousloví Korán arabský. Jo? Odtud tedy ten trošku zjednodušený výklad, který jste možná slyšeli, že Korán vlastně nelze přeložit, že Korán v tom vlastním slova smyslu je pouze v tom arabském originálu a že ty převody do národních jazyků jsou taková výuková pomůcka, ale že to je při nejlepším něco jako je slovo na cestu, jakási parafráze nebo spíš komentář pro prosté věřící, kteří neumí arabsky. Což teda mimochodem, jestli vás to zajímá, znamená, že pro drtivou většinu muslimů, drtivá většina muslimů neumí arabsky. Jo? Muslimů je podle odhadů 1,6-1,7 miliardy, možná Arabů je na světě asi 300 milionů, což znamená jednoduchou početní operací, že to je sice významná, ale menšina. Největší muslimský stát na světě dneska je Indonésie, 200 milionů obyvatel a tam prostě Arab může tak možná přijet jako turista, že jo? To nemá s arabským etnikem vůbec nic společného. Ten arabský živel je na islámu nápadný tím, že v arabštině je svatá kniha,
že otcové zakladatelé, včetně teda zakladatele s velkým Z Mohameda, byli Arabové, že to celé vzniklo v arabském poloostrově, že rituální pětkrát denně opakovaná modlitba má být v arabštině, takže i Češi a Rusové, když jsou muslimové, se modlí teda tu rituální modlitbu arabsky, ale na druhé straně drtivá většina muslimů nejsou Arabové. A když už teda mluvíme o tomhle upřesnění, velmi významná menšina Arabů jsou křesťané. To znamená, není pravda, že co Arab to muslim, a není pravda, že co muslim to Arab. Že jo? Prostě o těch, podle odhadu, až 10% křesťanských Arabů je třeba taky se zmínit. Kolik těch Arabů, Pavle, promiň? Asi 300 milionů. Zhruba tolik, kolik je občanů Spojených států severoamerických. Ne, těch je, ke 300 milionů. Podle poslednějších údajů říkávalo se 200, pak 250, ale já mám pocit, že to je ke 300 už teďko. Že jo? Ano. No. To jsou spíš orientační. Podle mě na těchto číslech jsou důležitější řády. Protože dočtete se, vzhledem k tomu, že se ta čísla mění a taky podle metody sčítání to dává různé výsledky, dočtete se ještě i dneska v publikacích, které třeba nejsou staré, že muslimů je 1,3 miliardy na světě. Podle jiných zase 1,7 nebo víc. Ono je pravda, že to číslo se hýbe, protože muslimů přibývá na světě. Ne především tedy misií, především tedy z důvodů demografických. Ano, křesťanů taky teda. Křesťanů přibývá. Křesťanů je taky nejenom, že přes 2 miliardy, ale navíc to je teda jaksi rostoucí podílový jaksi dílec z celkového úhrnu lidstva. Křesťané prostě mají víc dětí než nekřesťané. To už jsme tady o tom kdysi mluvili, že ateismus je z jistého hlediska evoluční úchylka, že? Protože je to ideologie, která neposkytuje svým nositelům dostatek motivace k vyvedení potomstva. A to říká jeden sociolog, je to jako vtip, jo? Ale je pravda, že procentuální podíl ateistů v celkovém úhrnu populace lidstva se zmenšuje, protože ti věřící lidé... Už brzo jim to natřeme, že? Věřící lidé mají více... více potomků. Ale vraťme se tedy k tomu, jak to vlastně je se vztahem Bible a Koránu, protože o tom máme přemýšlet. Mohamed, jak jsem už zmínil, byl ve velmi intenzivním kontaktu s Židy a křesťany. Samozřejmě, kdybychom byli věřící muslimové, tak budeme celou řadu těch židovských a křesťanských látek, které najdeme v Koránu, považovat za záležitost, která přišla z hůry, která přišla z nebe. Že jo? Jak si evropští historikové mají tendenci spíš ten obrovský vliv židovských a křesťanských tradic v tom, co říká Mohamed, připisovat těm jeho kontaktům s Židy a křesťany, které jsou nesporné, dokonce jak si muslimové rádi to připomínají, že už když se Mohamed narodil a byl malé dítě, tak se dostal do kontaktu s karavaní jednou takovou skupinou, s jedním mnichem křesťanským Bahírou, a tento mnich křesťanský měl na jeho těle rozeznat neklamné znaky prorockého pověření, a v podstatě ti křesťané, které i podle islámské děje pravy měli nějakou roli v Mohamedově životě, vesměs jakoby potvrzují, ano, k němu skutečně bude mluvit Bůh, a vlastně je to jakoby takové stvrzení, apologetické, řekněme, stvrzení autentičnosti té Mohamedovy zvěsti. Nicméně není to v žádném případě popíráno. Na jednu stranu teda podle všeho v těch hlavních dvou městech, kde Mohamed působil, tedy v Mece a v Medíně, nebyla křesťanská farnost. Nemáme o tom teda jakoby stopy. Byli tam zřejmě jednotliví křesťané, ale pravděpodobně netvořili jaksi pospolitost, které bychom řekli křesťanský sbor nebo farnost. Jo? Na rozdíl od Židů, těch tam bylo tolik, že se mluví o hned několika židovských kmenech, a je vlastně jedním ze zajímavých rysů toho v podstatě vlastně poměrně velmi dynamického vývoje Mohamedova myšlení, také jaksi proměňující se jaksi vnitřní náboj toho, co říká Mohamed v jednotlivých fázích svého života o Židech a o křesťanech. Jo? Tam totiž jakoby se zdá, že poměrně značná snaha o přátelské, vlídné, vzájemně se respektující vztahy
Později přejde do daleko jaksi problematičtějšího, konfrontačnějšího vztahu. Jo? Také v souvislosti asi se zklamáním z toho, že teda ti Židé a ti křesťané ve své většině tu Mohamedovu zvěst nepřijali. Tak se zdá, že tam posléze, zejména v Súře 9, která je jednou z posledních sur Koránu chronologicky, se mluví o vlastnících písma, tedy Židech a křesťanech, už poměrně velmi, velmi ostře a kriticky. Ale když říkám vlastnících písma, vidíme tady, že přinejmenším v nějakém smyslu Mohamed, a to je vlastně zajímavé, přiznává židovství a křesťanství náboženskou legitimitu. Jo? V Koránu najdeme věty, že prostě vlastníci písma jsou jaksi božím lidem, že je mezi nimi obec přímá. V zásadě by se dalo říct, že Mohamed měl za to, že ti dobří mezi Židy a křesťany jsou vlastně na jedné lodi s ním. Že jsou to jacísi věrní svědkové starších fází dějin božího zjevení, takže by mohli být přirovnáni z hlediska Mohameda třeba k Simeonovi nebo Aně, jako těm věrným synům a dcerám Izraele v době, kdy se narodil Ježíš. Jo, ta Anna se modlila a vyhlížela a poznala Mesiáše v Ježíšovi, stejně jako ten Simeon a Zachariáš, Alžběta, Rodičana, Křtitel a tak dál. Čili Mohamed se domnívá a také doufá, že s těmito dobrými, věrnými křesťany a Židy se vlastně dohodne. Jo? Také říká, teď ten v jehož jménu mluvím já a ten v něhož věříte vy je jeden a ten týž. Jo? To říká celkem jednoznačně. On o tom teda přesvědčen byl jednoznačně. Nicméně posléze se ty vztahy zkomplikovaly a zhoršily, to je docela zřejmé. Ale když už mluvíme o tom, jak moc v Koránu najdete biblických látek, věta, která pokud jste s tím nebyli obeznámeni, vás možná překvapí. O biblických postavách se v Koránu mluví mnohem víc, než o komkoliv jiném. Jo? V jistém smyslu, když to malinko přeženeme, tak Korán je jakýmsi komentářem Starého a Nového zákona. Jo? Nenajdete tam zdaleka tolik látek věnovaných nějakým třeba tehdejším arabským postavám, jako, a teď v abecedním pořádku, protože to čtu podle rejstříku, tohle je jinak dobrá studijní kniha. Sice Ivan Hrbek musel přeházet pořadí podle hypotetické chronologie, aby mu to dovolili tehdy vydat a pak už to tak zůstalo, ale je to jinak velmi dobrá kniha, která stojí 99 korun. On to totiž vydal už za minulého režimu a dostal, jak jsem slyšel od jeho kolegů, povel, že to nesmí být jako svatá kniha k náboženským účelům a že musí na základě hypotetické chronologie vznikání těch knih v podstatě překopat to kanonické pořadí, aby to nemohl být Korán jakožto svatá kniha, ale pouze jako orientalistický dokument jaksi raných fází této kulturně civilizační tradice. Jo. A živá díla minulosti. Ano, ano. V roce snad 70, že jo, nebo 72, nebo tak nějak. V době normalizace, jo, kdy jakoby by nedovolili vydat knihu pro náboženské účely. Ale já vám přečtu tedy v abecedním pořadí, abyste si udělali představu, přičemž u některých z těch jmen je těch výskytů desítky. Jo. Biblické postavy mám na mysli, zmiňované v Koránu. Abraham, Adam, Áron, David, Eliáš, Elíša, Gabriel, Goliáš, Izmael, Izák, Izrael, Jan Křtitel, Ježíš, Job, Jonáš, Josef, Lot, Marie, Mojžíš, Noé, Saul, Šalomoun, Zachariáš. A to ještě u některých se neví úplně jistě, jestli ve skutečnosti se nejedná o arabizovanou podobu některé z biblických postav. U těchto se to jistě ví a Hrbek se rozhodl, že to teda jakoby podtrhne tím, že tomu dá ta tradiční jména. Takže třeba Ježíš je Ježíš, ne Isa. Jo? V některých překladech se raději nechá to arabizované. Jo? Takže Džibril a ne Gabriel. Hrbek, aby evropský čtenář věděl a spojil si to, tak tam má slovo Gabriel. Ano. Nejvíce postavy, které jsou nejvíc biblické, které jsou nejvíc zmiňovány v Koránu, jsou Ježíš, Marie, Abraham a Mojžíš.
No, no tak já mám... Rozhodně žádné tam není častěji, jo. Ale nevím, který z nich, jestli je to Mojžíš, já mám pocit, že Mojžíš. Mojžíš, já vám to, jestli chcete, pošlu kolovat a můžete se podívat na, ten, na tu frekvenci výskytu. Jo? Třeba Marie, to je zajímavé. Marie je jediná žena, která je v Koránu zmíněná jménem. Tam žádná jiná žena není. Ani z biblických, ani Eva tam není. Tam je řeč o Adamově manželce, ale není tam jmenována. Jo? Jako Eva. Jediné jméno, a sice teda ve výskytu příklad, no podívejte se na to potom, jsou to tři řádky referencí, je Marie. Myslím si, že... Ano, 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 to je potřeba doříct, že poměrně často vlastně není Marie jaksi sama předmětem nějakého konkrétního vypovídání o ní, ale je součástí Ježíšova titulu, protože Ježíš je nejčastěji, to je zajímavé, v Koránu titulován jako syn Marijin. Dokonce v některých případech je tam uveden jenom jako syn Marijin a ne jako Ježíš. A řekl syn Marijin, jo. A jinde typicky Ježíš syn Marijin. Jako zajímavé. Muslimové to asi jste slyšeli, věří v panenské početí Ježíšovo. Jo? Muslimové jsou přesvědčeni o tom, že Ježíš se narodil zázračným způsobem a proto ten syn Marijin zřejmě, podobně jako tedy v těch novozákonních textech, chce připomenout, že neměl tělesného otce. Jo? Že Josef nebyl jeho biologickým otcem. Já myslím, že třikrát. No, tak nějak. To tam je taky. V tom rejstříku si najdete, Mohamed je tam skutečně, myslím, že třikrát jenom. Že Mohamed vůbec není předmětem té výpovědi, že? On je těmi ústy. Kdybyste hovořili s muslimem, tak by vás opravil, kdybyste vyslovili větu, že Mohamed je autorem Koránu, nebo že je lidským autorem Koránu. Mohamed je příjemcem Koránu, ale ne autorem. To znamená, pojetí vzniku Koránu není takové, jako jsou ty různé inspirační teorie vzniku Bible v křesťanské tradici. To jest, Mohamed nebyl jaksi lidským spolupracovníkem a jakoby lidským spoluautorem, spolu s tím božím nebeským spoluautorem při vznikání Koránu podle islámské tradice. Mohamed byl psací stroj, není to myšleno hanlivě, jo, ale byl v podstatě jakoby zaznamenávací zařízení. No a kdo byl autorem? Bůh. To je totiž konec konců jenom jiná stránka toho přesvědčení, že poselství Koránu je nestvořené boží slovo. A tím pádem Mohamed nemohl na něm participovat svoji lidskou, byť třeba i před omylem ochráněnou přirozeností. Jo? On je pouze příjemcem. Čtyřikrát. No, tak vidíte, čtyřikrát se tam vyskytuje přímá zmínka o Mohamedovi. Ale zkusme tedy přece jenom trošičku povědět obecněji, jak teda vlastně Mohamed, jak se to dozvídáme teda především z Koránu a pak také teda z některých těch takzvaných hadísů, tedy těch tradovaných výroků a činů Mohamedových, chápe svůj vztah k Bibli. Protože vztah mezi křesťanstvím a islámem v něčem je a v něčem není podobný vztahu mezi židovstvím a křesťanstvím. Že? Protože křesťané se k židovství a praotcům, že jo, Izraele a tak dále odvolávají jako k vlastním tedy kořenům až tak, že svatá kniha židovského náboženství, tedy hebrejská Bible, Tenak, je součástí kánonu křesťanské Bible. Křesťané tomu říkají starý zákon, ale je to tentýž text, který je součástí svaté knihy křesťanů. Že? Podobně muslimové se odvolávají ke křesťanství a konec konců k židovství i křesťanství jako k vlastním jaksi svatým zdrojům a pramenům. Abraham je chápán jako praotec muslimů, ale ten podstatný rozdíl je v tom, že kánonem
muslimů, tedy svatou knihou muslimů, není starý zákon, nový zákon a Korán jako třetí díl. Ale Korán, jenom. Vnímáte, v čem teda je ten rozdíl a vlastně taky problém. Že? Protože když narážíme na rozpory mezi starozákonními a novozákonními texty na jedné straně a těmi koránskými na straně druhé, tak to pro muslimy nutně z definice musí znamenat, že ty staro- a novozákonní texty došly nějakého porušení, došly nějakých změn, zachovaly ty tradované látky ne úplně autenticky a proto kniha, která sice vznikla později, tedy v 7. století, ale protože přišla z nebe v tom 7. století, tak třeba příběh Josefa egyptského, který známe z Genesis, je vlastně přesněji zachycen v koránské verzi, než v té, kterou známe z knihy Genesis, byť je o mnoho staletí starší. Rozumíte? Jo? Protože to, co přichází z nebe, logicky opravuje všechno, co vzniká v lidském světě, byť třeba dřív. Jo, rozumíte? A teď, co s touhle, říká se tomu učení o tahrífu, neboli porušení písma, to jest, jak vysvětlit to, v čem muslimové v souladu s Koránem teda na židovství a křesťanství nesouhlasí, protože oni s mnoha věcmi souhlasí. A mnoho věcí v tom Koránu skutečně kopíruje víceméně přesně ty biblické paralely. Ale v některých věcech ne. A tam je třeba tedy pro muslimy to nějak vysvětlit. A tohle vysvětlení, tedy že židé a křesťané ta svoje původní písma nějakým způsobem porušili, byť ne úplně k nerozeznání, ale porušili, je to, které se prosadilo. Jo? Takže znamená to, že až na některé, a právě pro muslimy a přístup muslimů nebo islámských učenců k Bibli podstatné pasáže, je třeba brát ty biblické látky do jisté míry, jaksi v úvozovkách, s úctou, ale s vědomím, že tam mohou být jistá porušení, ale zároveň pro muslimy jsou velmi důležité některé pasáže, o kterých se muslimové domnívají, že jsou ve skutečnosti předpovědi příchodu Mohameda. Zejména a především, a to je zajímavé, je to Deuteronomium 18, kde je řeč o tom, že dlouho potom, co Mojžíš už jaksi nebude mezi živými, Hospodin povolá proroka Mojžíšova formátu. Jo? To je i v rabínské tradici výkladu někdo naprosto zásadně důležitý. Je to jaksi prorok, který i v překladech Bible se píše s velkým P, nejenom nějaký Izajáš nebo nějaký Abakuk, jo? Ale někdo, kdo bude mít tak paradigmatický význam, jako měl Mojžíš pro to mojžíšovské náboženství, jo, biblického Izraele. A tohle je podle islámských učenců autenticky zachovaná látka, která je jaksi boží prozřetelností zajištěnou předpovědí příchodu Mohameda, nacházející se v Deuteronomiu v 18. kapitole, od 15. verše do verše 18. Jo? Takové to povolám jim proroka z jejich bratří, jako jsi ty. Jo? Možná si vybaví takovou tu debatu v evangeliích, jak je spor o tom, kým je Ježíš, tak jedna z těch verzí je, jestli to není ten prorok s velkým P, ho profétes, ten prorok. Jo? Ne jenom některý další z proroků s malým P, ale ten, kterého míní Deuteronomium 18. Ještě zajímavější je to, co islámští učenci, a v tomto případě s odvoláním na konkrétní výpověď Koránu, chápou jako novozákonní svědectví o předpovědi Mohamedova příchodu. A sice konkrétně tedy Ježíšovo zaslíbení parakléta, tedy utěšitele, to je v Janově evangeliu ve 14. a 15. kapitole, kde Ježíš říká, že potom, co on odejde, bude jaksi božímu lidu dáno vedení prostřednictvím jiného utěšitele.
alos parakletos, což křesťanství celkem konec konců v souladu s tím, co je v zápětí uvedeno v tom samém Janově evangeliu, chápe jako zaslíbení Ducha Svatého. Nicméně, Korán, pokud byste mi ho třeba půjčili, tak vám přečtu to místo, už mi ho nevrátíte, jo? Obsahuje vlastně strašně zajímavou pasáž, která má vlastně vyjadřovat rozhovor mezi Ježíšem a Bohem stvořitelem. Tu vám přečtu za chvilku, protože je to vlastně jakoby takový dost ilustrativní příklad toho, jak vlastně v tom koránském pochopení se dívat na Ježíše, na Nový zákon a tak dál. Ale taky se tam výslovně praví v súře 61 následující, v 6. verši. A vzpomeň si, jak pravil Ježíš, syn Marijin. Dítka Izraele, já jsem vskutku poslem Božím k vám, potvrzujícím pravdivost toho, co bylo přede mnou sesláno z Tóry a oznamujícím vám radostnou zvěst o poslu, jenž přijde po mně a jehož jméno Ahmad bude. Ahmad je jiná verze arabského slova Muhammad. To je prostě jako Honza a Jan nebo Pepa a Josef. Tady Ježíš je vylíčen jako někdo, kdo předpověděl, že jednou přijde Ahmad Mohamed, tedy velebený česky. A teď. Islámští exegeti, kteří nad tím dumali, jak a zda to jde dát dohromady to, co, s tím, co se jakoby autentického zachovalo v Novém zákoně, no tak jak si brzy identifikovali ty výpovědi o zaslíbení parakléta. A víte, jak se řekne velebený řecky? Periklétos. No, periklítos. To znamená, podle poměrně sofistikované teorie islámských učenců je v řeckém textu Janova evangelia řeč o tom, že Ježíš slibuje, že jednou přijde periklítos, tedy velebený arabský Ahmad. To je co? Tohle je docela vychytávka. Já mám tady když tak přihlášky do islámu, kdybyste někdo v průběhu toho výkladu najednou začal uvažovat o konverzi. Dělám si legraci, ale tohle možná jste dostali do ruky takové ty letáčky, které vlastně jakoby se celkem tak jakoby vlídně a zdvořile pokoušejí jakoby v křesťanské Evropě v národních jazycích jakoby vlastně vyslovit, v čem jakoby islám s křesťanstvím souhlasí, ale v čem ho zase jakoby chce zdvořile poopravit. A tyhle pasáže tam najdete. Jo? Tohle je jakoby docela důležitá součást islámské apologetiky v křesťanském nebo postkřesťanském prostředí. Ano, no jistě. Protože Mohamed vlastně nejčastěji, když se vyjadřuje na adresu křesťanství, tak ho vlastně jakoby docela vstřícně, vlastně většinou laskavě a jakoby pastýřsky upozorňuje na pomýlení. Jo, říká, vlastníci písma, nepřehánějte v náboženství svém a bude to tak pro vás lepší. A neříkejte, že Bůh je jedním z trojice. Jo? On má pocit, že křesťané, vůči kterým vyjadřuje většinou sympatii, dokonce někdy to až člověka trošku zamrazí, on řekne, křesťani jsou prýma, židi teda moc ne. Jo? On vlastně má určité jakoby zobecnitelné výtky na adresu obou těchto, jak si řekněme, větví božího lidu. Jo? Křesťané jsou podle něj vlastně chválihodní, laskaví a nic jim nevytýká z hlediska, jakoby řekněme, morálně etického. Ale mýlí se, a to dost vážně, teologicky. Jo? Božství Kristovo, trojiční učení. Jo? Základní výhrada. Tohle opravdu podle Mohameda je politování hodné nedorozumění. Křesťané se prostě mýlí, jestliže věří
v Kristovo božství. Dokonce se mýlí v rozporu s Ježíšovým vlastním záměrem. A to je ta pasáž, kterou jsem vám slíbil. Jo? Slyšte, co se dočtete v Koránu. A hle, pravil Bůh, Ježíši, synu Mariin, zdaš si to byl ty, kdo řekl lidem, vezměte si mne a matku mou jako dvě božstva vedle Boha? Vsuvka. Mohamed se domníval, že křesťané považují Marii za třetí osobu trojice. Jo? Na základě zřejmě kontaktu s jednou ze staroarabských herezí, která buď s tou, která tak zdůrazňovala femininní ženské mateřské aspekty Ducha Svatého, až to vedlo ke stotožnění mezi Duchem Svatým a vlastně Boží matkou. To Zinzendorf to říká taky, že jo, Duch Svatý je matkou nás všech, Ruach je žena. A nebo skutečně jaksi ta tendence k až zbožštění Panny Marie, která jakoby pak vedla teda k tomu, že jako kdyby byla Marie vtažena do trojice, tak vůči tomu polemizuje. A to není tak důležité. Důležité je toto. Bůh pravil Ježíši, synu Marien, zdaš si to byl ty, kdo řekl lidem, vezměte si mne jako božstvo vedle Boha. I odpověděl Ježíš, sláva tobě, nebylo na mne, abych říkal něco, k čemu jsem neměl právo. Jo? Ježíš tady říká, v žádném případě jsem nechtěl, aby mě považovali za Boha. Jo? A vidíte, Mohamed se takovým způsobem snaží vlastně jakoby opravit to, co se domnívá, že je jakoby fatální pomílení křesťanů. Jo? Židům těm nevytýká zase vůbec nic teologického. Tak je otázka, co bym asi tak mohl vytýkat, vzhledem k tomu, že ta opravdu minimalistická, jednoduchá, semitsky monoteistická nauka judaismu je islámu podobná. Maimonides, největší židovský učenec středověku, měl za to, že islám je skvělý monoteismus pro nežidy. Že to je ono. Že takhle, ti, kteří nedostali za úkol 613 přikázání Tóry, ale jsou jako synové a dcery Noachovi volání k etickému monoteismu, no tak islám, podle Maimonida, na rozdíl od křesťanství, je košer. Křesťanství je pro Maimonida problém ze stejného důvodu, jako je problém pro Mohameda. Trojice, božství Kristovo. Jo? Čili vidíme, jde nám o to porozumět té jakoby anatomii toho rozdílu. Jo? A co teda vytýkají židům? Židům zatvrzelost, píchu. Jo? Podle Mohameda, což zřejmě byla taky racionalizace, nebo jeho způsob, jak se vyrovnat s tím, že ho vlastně většina těch židů nepřijala, tak má za to, že oni byli tak jaksi zahledění do své vlastní vyvolenosti, to je jaksi v dějinách antisemitismu docela evergreen, že byli tak jaksi pyšní na tu svoji nadřazenost, že naprosto nedokázali připustit, že by snad někdo, kdo není žid, mohl být skutečně Bohem poslaný prorok. Jo? Takže zatvrzelost, pýcha, pokrytectví. Vůbec nejde o námitky teologické povahy, že tam v podstatě nebylo co namítat. Jako jo. Konec konců Mohamed docela dlouho po vzoru medinských židů orientoval své učeníky, aby se modlili směrem k Jeruzalému. A až do té doby, co se tohle změnilo, a on nakonec teda řekl, a teď se to mění, teď se dokonalo vaše náboženství, tak to historikové považují za definitivní a nevratný rozchod s judaismem, kdy ta možnost, že by snad islám mohl být něco jako judaismus pro pohany, nebo řekněme jako židovsko-křesťansk, nebo jako arabská verze židovsko-křesťanského monoteismu, tak ta byla jaksi tímto podle historiků, berme to v úvozovkách, ale definitivně jakoby znemožněna, pohřbená, protože najednou ten symbolický střed posvátného vesmíru už není Jeruzalém, jako byl ze začátku pro Mohameda, ale Mekka, jo? Kterou Mohamed jaksi vyprostil z těch vlastně staroarabských pohanských náboženských souvislostí tím, že řekl, že ji vlastně ve skutečnosti postavil Abraham, takže on ji takhle jakoby vrátil ještě před ten pohanský úpadek k něčemu, co podle jeho přesvědčení bylo ještě starší. A rituály náboženské poutě do Mekky, jak možná víte, mají vesměs abrahamovský význam. Ti poutníci v těch několika dnech tam konají symbolické úkony po vzoru Abrahama. Jo? V tom koránském podání. Jo? To symbolické kamenování satana a ten pramen zamzam, což měl být ten pramen, který zachránil Izmaele, který jaksi s tou Hagar byl vypuzen na pouště a tak dále. To je prostě jaksi zarámováno abrahamovským příběhem pro muslimy.
Ale co z toho tedy vyplývá? No, vyplývá z toho vlastně jaksi poměrně složitá spleť podobností a nepodobností. Spleť, která zdálo by se, jaksi by mohla být předpokladem nějaké, řekněme, sdílené platformy etického monoteismu nebo jakéhosi pojetí, že jsme bratranci, když jsme tedy vnoučata Abrahamovi a tak dál. Nicméně v dějinách, jak asi víte, ta podobnost vlastně měla opačné výsledky většinou. Jo? Právě se daleko s nás dařilo křesťanům hledat nějaké rozumné, mírumilovné sousedské vztahy třeba s buddhisty, se kterými nemají společného vůbec nic na úkově, než s těmi, kteří vlastně odpovídali na podobné otázky, ale jaksi jinak. To jakoby, jak se říká, rodinné hádky jsou nejvášnivější. Ale ať už teda, že to používání sousloví abrahamovská tradice má své výhody i nevýhody, asi není třeba na něm bazírovat, ale prostě ta podobnost je jaksi naprosto na bílé dni. No a říká vlastně Korán, když to kratičce shrneme, o jaksi úhelném kameni křesťanské víry, tedy o Ježíši. To je zajímavé, že mnohé věci, které jsou tak silné a tak kladné, že by nás to mohlo překvapit. Jo? Ježíš nejenom, že tedy byl největším z proroků a jsou mu v Koránu přiřčeny atributy, které nejsou přiřčeny nikomu jinému, včetně Mohameda. O Ježíšově je v Koránu řečeno, že je boží slovo, což je zřejmě ohlas Janova evangelia. Byť tedy v kontextu je zřejmé, že tam není ten teologický význam zatím, ale je řečeno, on je slovem vycházejícím z božích úst. Dokonce je řečeno, že Ježíš je duch svatý, že Ježíš je boží duch, což je teda zajímavá teologická kuriozita. O panenském početí už jsme mluvili, o tom, že Ježíš konal zázraky, a to i zázraky, které nenajdeme v Novém zákoně, což je právě jedna teda z oblíbených oblastí evropské islamistiky, jo? Protože v Koránu najdeme celou řadu látek, které známe z Midrašů, z Talmudu a z apokryfních a pseudoepigrafních křesťanských spisů. Třeba Evangelium Ježíšova dětství, Ježíš, který tvoří ptáčky z prachu a vdechuje jim život, Ježíš, který mluví v kolébce jako dospělý člověk, což je možná taky ohlas toho Lukášova, ale tady je to v kolébce, tady je to miminko, které mluví jako dospělý člověk, ne 12-letý Ježíš, který je překvapivě jaksi moudrý a zralý a tak dál. Jo, čili tyhle zázraky, o takových zázracích se v souvislosti s Mohamedem vůbec nemluví. Jo? Čili jaksi pozoruhodně teda jaksi afirmativní, kladné hodnocení. Nicméně, Ježíš nebyl ukřižován, Bůh by nedopustil, aby jeho věrný služebník a prorok zahynul takovouhle potupnou smrtí. To souvisí s islámským pojetím božího působení. Podle konsenzu islámských učenců Bůh odměňuje věrnost a zbožnost úspěchem. Jestliže někdo žije správně, tak jak si to boží přitakání z nebe se projeví tím, že Bůh nedopustí, aby ten člověk dopadl špatně. Takže Ježíš nejenom, že historicky fakticky nebyl ukřižován, ale nemohlo se to stát, aby ta jeho mise skončila takovýmhle fiaskem, takovýmhle vatrlo, jak se tak říká po češtěle. Takže podle toho vlastně trochu tajemného v arabštině neúplně jednoznačného verše, který tedy říká, že ti, kdo chtěli Ježíše zabít, ho nezabili, jen se jim tak zdálo, ale Bůh se ho zastal. Ježíš nezemřel tehdy na kříži, nezemřel dosud, protože byl pozdvižen do nebe jako Henoch nebo Eliáš, které známe ze starozákonních příběhů. A pokud bychom měli recitovat z apoštolského vyznání víry, usedl po pravici Boha Otce Všemohoucího, odkud přijde soudit živé i mrtvé, tak to skoro odpovídá
tomu, jak si islámská eschatologie představuje Ježíšovu roli, až nadejdou poslední nové lidstva, protože podle většinového výkladu, podle standardního sunnického výkladu, což je těch 85% současných muslimů, jsou sunité, je očekáván druhý Ježíšův příchod. Ježíš nikdy neumřel a jednou přijde jako znamení hodiny s velkým H, tedy jako znamení eschatologického finále lidských dějin. Islámští exegeté v polemice s křesťanstvím dodávají ještě, že až Ježíš přijde, Ježíš, který je očekáván, tak mimo jiné vysvětlí křesťanům, v čem se celé ty 2000 let, nebo kolik to bude, třeba 3000 let, mýlili. Že součástí toho Ježíšova triumfu na konci dějin bude také tedy, že budou křesťané vyvedeni z omylu. Jo? Co pak? No, Abdullah Yusuf Ali v tom komentovaném vydání Koránu, které vyšlo i v češtině, říká, že a pak rozmetá veškeré bludy spojené s vírou v něho, tak nějak. Nevím, jak přesně vyložit sloveso rozmetat. Ale není to líčeno tak, že to bude přátelská, pastýřská jakoby, série doporučení. Bude to eschatologický triumf. Pozor, ale zajímavé je, tohle je strašně zajímavé v tom, že Korán, jaksi mimo jiné, taky jednoznačně mluví o Ježíšově smrti. Jo? To znamená, Ježíš není líčen jako někdo, kdo vůbec nemůže umřít. Naopak, v několika verších se tam, ale ne v souvislosti s tím, co se dělo před 2000 let v Jeruzalémě, ale v souvislosti s Ježíšem jako božím služebníkem mluví, no a až umřeš, jo? Prostě takhle jakoby ve vedlejších větách, z čeho je ale jasné, že on jednou umřít má. Tak jestli nezemřel a jako Henoch nebo Eliáš je teda stále teďko v nebi a jednou přijde, tak se součástí toho eschatologického finále, které teda teprve přijde v budoucnosti, bude také to, že ten Ježíš, který přijde jako jedna z těch eschatologických postav, bude posléze také zabit božími nepřáteli a do čela tedy věrných se postaví Mahdí, tedy taková ta jakoby druhá mesiášská postava konce věku z hlediska islámské apokalyptiky. Ale tohle není důležité, to je sice, koukám, že jste docela zpozorněli, to je zajímavé. Doufám, že to píšete, abyste věděli, na co máte být připraveni. Cože? Věčný život. Takhle, děkuju za tuhle otázku. Korán a věčný život. Co se týče Mohamedova působení, po tu větší část jeho mise od toho roku 610, do té doby jsou tichá léta, do té doby to byl kupec a nikdo o něm nevěděl, hloubavý arabský kupec. Jo? Od roku 610, 12 let, do roku 622, působí ve své rodné Mece. Od roku 610 do roku 622, čili 12 let. 610 a 622, působí po nějaké době, jakoby se svěří s tím, co jak si přijal svým nejbližším v rodině, konec konců Chadíč, že to řekl hned, že jo, pak potom se rozroste hlouček těch, kteří to přijmou, ale hlouček, opravdu, to jsou nejdřív jednotlivci, pak je to pár desítek lidí v té Mece. Drtivá většina Mekánců se mu vysměje, že to jsou kraviny, že to prostě je... A odtud je to slovo. Ze začátku je tou reakcí, když on sezve představitele toho svého kmene a řekne jim teda to svoje poselství, tak je reakcí výsměch, posléze teda ten smích jaksi zmrzne a ten výsměch přejde do nepřátelství a do pronásledování, dokonce do pokusu o atentát. Jo? Ale v čem byl ten problém? Proč se mu smáli a pak ho začali nemít rádi? No, z hlediska, řekněme tedy, ideového, obsahem té jeho zvěsti byly jenom dvě tvrzení. Za prvé, odvraťte se od služby falešných bohů ve jménu víry v Boha jediného, tedy ve stvořitele vesmíru a pána dějin, to je to první. To znamená, zanechte pohanství ve jménu ryzího monoteismu a za druhé, udělejte to rychle, protože každý jednou vydá počet
před blížícím se Božím soudem. Zdá se, že Mohamed pravděpodobně očekával, že ten Boží soud je na dohled. Jo? Každopádně ovšem Boží soud, to známe i z Nového zákona, má ty dvě roviny. Že jo? Tak na dohled je buď protože už jsme v posledních dnech lidských dějin, anebo protože každý z nás má nějaký počet let a v momentě, kdy teda jaksi odejdeme ze světa ve zdejšího, tak stojíme v tom finále. Že jo? Takže to poselství takzvaných mekánských sůr, to znamená toho období 12 let, kdy je Mohamed v Mece a je posmíván nebo pak už všelijak i teda ohrožován, je poselství odmítněte falešné bohy, které to samozřejmě strašně jakoby rozhněvalo ty posluchače, protože je to uráželo. Že jo? On jim v podstatě říkal, že ta náboženská praxe jejich a jejich otců, jejich předků je úplně špatně. Jo? To znamená, on vyvolával hněv celkem jaksi logicky, skutečně se ho pokusili zabít, on tam nakonec, protože se to doslechl, tak tam nebyl, místo něho si tam lehl jeho bratranec, kterého ku podivu teda nezabili. Člověk by řekl, že když ho... Ještě v té Mece. Ale protože se jim nevedlo dobře v té Mece, tak Mohamed zprvu těm několika desítkám svých stoupenců poradí, ať se uchýlí pod ochranu křesťanského krále v Etiopii. Protože jeho chůva byla křesťanka z Etiopie, Halíma, a protože měl důvod k důvěře k té jaksi křesťanské Etiopii, tak ta první takzvaná hidžra, to první jaksi uchýlení se do bezpečí z bezbožné Meky, kterého se ještě Mohamed nezúčastnil, on tam zůstal, bylo do křesťanské Etiopie a křesťanský král Etiopie skutečně, když vyslechl ty uprchnuvší muslimy, kterých byly tedy desítky, to nebyly nějaké prostě mraky, tak řekl, dobře, v pořádku, buďte tady jako chráněnci, věřte, jak věříte a dobrý. Jo? Což je další důležitá reference těch islámských učenců, kteří se snaží budovat nějaké dobré vztahy mezi křesťany a muslimy. Hele, teď máme vlastně docela dobrou historii, na co navazovat. Jo? Že tohle bylo v pohodě, tohle bylo jakoby, tohle dopadlo dobře. Jo? Ale o něco později, kdy se ta situace ještě přitvrdila a Mohamedovi tedy hrozilo bezprostřední ohrožení života, no tak se zároveň, což bylo chápáno jako tah boží prozřetelnosti, několik kupců ze zhruba 300 kilometrů vzdáleného města Medína, tehdy se teda jmenovalo Yatrib, s Mohamedem dalo do řeči, jestli by nechtěl být arbitrem věčných sporů mezi jednotlivými jaksi skupinami uvnitř toho města Yatribu a stát se starostou, který by mohl, protože není součástí ani jednoho z těch znesvářených prostě tam dlících seskupení, vlastně odejít z Meky, kde má stejně horkou půdu pod nohama, kde to stejně nevypadá dobře a stát se tedy takovýmhle jaksi rozhodčím. Jo? A on to pochopil jako boží volání, jako boží pokyn a skutečně se s tím zbytkem těch svých věrných tajně, protože nepočítal, že ho pustí dobrovolně, uchýlil, utekl tedy z Meky do Medíny. A to je ten rok 622, který je počátkem muslimského letopočtu, to je ten rok hidžry, neboli exodu v úvozovkách, tedy těch dosud pronásledovaných prvních muslimů směrem do Medíny. A tehdy se taky Mohamed rozhodne přijmout politickou odpovědnost a stát se už ne prorokem vlastně srovnatelným, jako jsou někteří z těch, které známe z hebrejské Bible, že jo, který káže pokání, odmítnutí modlářství, navrácení se k Bohu a varování přicházejícího božího soudu, to je, jako bychom četli nějakého Ozeáše, že jo, jo? Docela dost to odpovídá. Ale ta rozhodující změna jejíž důsledky do dneška jakoby jsou patrné a v něčem i jaksi problematické, on se tedy nakonec z takového toho proroka, jaksi toho niterně náboženského typu, stane panovníkem, starostou, králem, správcem, jak to nazveme, to je celkem jedno. Každopádně někým, kdo začne promýšlet politicko-právní implementaci, politicko-právní realizaci toho svého až do té doby vlastně výlučně niterně spirituálního poselství. To znamená, jak uspořádáme obec v souladu s takto zjevenou boží vůlí.
Jo? A tehdy se ten politicko-právní rozměr islámu stává jeho bytostným rysem. Jo? A teprve tím přesunem do té Medíny. Všimněte si, on už dostal jenom 10 let. On vlastně přesídluje v roce 622 do Medíny a v roce 632 umírá. Takže je to vlastně menší část toho jeho veřejného působení, kdy má i tu politickou zodpovědnost a pokouší se tedy jako teolog na trůnu v uvozovkách tu náboženskou vizi vtělit také do správy věcí veřejných a uspořádání věcí lidských. Jo? Což zase vlastně, jak říká koneckonců Maimonides, ten židovský učenec středověku, vlastně docela přesně odpovídá tomu politického jako právnímu rozměru Tóry v Izraeli biblické doby. Jo? Víte, že vlastně to, že jakoby ta teokratická myšlenka, to znamená uspořádat úplně celou společnost od A až do Z v souladu se zjevenou boží vůlí, je dobře známá, tedy konec konců rozjímáme nad knihou Josué, tam to jakoby v podstatě jakoby začíná. A kdyby bývala byla, tam nebyla ta mes od Eufratu k Nilu, ale bylo to pověření, které se týká tedy kýženého žádoucího uspořádání věcí lidských po celé tváři země, no tak bychom viděli, že to strukturálně vlastně docela opravdu odpovídá tomu, jak to tedy o mnoho staletí později chápe Mohamed, který už tedy nepřemýšlí o zvláštním úkolu pro jeden konkrétní, konec konců nevelký národ a pro jedno konkrétní, konec konců vlastně nevelké území, ale o zjevenou boží vůli, která je kýženým řádem uspořádání věcí lidských pro všechny lidi. A pak už na světě. A pak už je samozřejmě tou otázkou, o které od začátku do dneška jsou velké spory mezi islámskými učenci, a tou otázkou je metoda šíření. Jo, protože samozřejmě, upřímně řečeno, let, kde se islám šířil daleko úspěšněji, mírumilovnou, laskavou, vlídnou, misionářskou cestou v souvislosti s obchodními kontakty a kulturní výměnou a tak dále. Jo. Třeba ten Dálný východ, jo, ta Indonésie a tak dále, tyhle části světa, jak si jsou svědky vlastně z drtivé většiny naprosto mírumilovné metody šíření islámu. Na rozdíl tedy od samozřejmě Syropalestiny, tedy té části Byzantské říše, včetně teda severní Afriky až po Pyrenejský poloostrov a vlastně jižní Francii, kam se tedy v období té úspěšné rané expanze 632 až 732, víceméně přesně 100 let, šíří islám jaksi nejprve, no takhle, nejprve mírumilovnou výzvou k přijetí islámu a posléze teda, když to nejde po dobrém, tak jsou jiné prostředky. Je pravda, že v té době se takhle šířilo i křesťanství a že to prostě bylo považované za ten náležitý a asi jediný realisticky možný model, ale ta principiální otázka je, jak teda s těmito precedenty naložit v současné době, že jo? Protože je dost jasné, že metodicky jsou nežádoucí. Ale jenom kratičce, abych vyslovil úplně na závěr myšlenku, která je podle mě důležitá v tom, jak se jako křesťané pokoušíme porozumět, ne souhlasit, to určitě ne, ale porozumět náležitě tomu, jak vlastně to od toho počátku vzniku a zrodu islámu v době tedy jeho zakladatele Mohameda až po ten rozkvět v těch dalších stoletích vnitřně fungovalo a jakou si řekněme vnitřní logiku to má. Tak když jsme teď několika větami okomentovali ten politicko-právní rozměr, který trošku komplikuje ty možnosti jaksi mírumilovného a rovnoprávného soužití mezi muslimy a nemuslimy, tak když se přece jenom několika slovy dotkneme toho teologického rozdílu, tak mezi tedy poselstvím Koránu a poselstvím Bible, a teďka teda zejména Nového zákona, tak je zase užitečné vyjít od toho, že v pojetí Mohameda a na něj tedy navazujících islámských učenců člověk není poznamenaný pádem
dědičným hříchem, porušeností a jejich důsledky. To jest, Korán sice obsahuje tu látku, kterou známe z 3. kapitoly Genesis, ale ta událost toho pojezení ze stromu zapovězeného tam není líčena jako tak fatální, že by předznamenávala celé dějiny lidského rodu jako poznamenaná hříchem, pádem a porušením. Jinými slovy, v islámském pojetí, a to je podobné v rabínském judaismu, člověk přichází na svět s tím, že je vystaven půzení k dobrému a půzení ke zlému a má dost svobody a tím pádem odpovědnosti, aby odolával půzení ke zlému a aby následoval půzení k dobrému. Ovšem, na jednu stranu platí, že pomocí v tomhle zápasu, kde je to jakoby 50-50, je mu skutečnost, že ve svém nitru jaksi má do vínku vložené tíhnutí k odevzdanosti do boží vůle. Nebo lapidárně řečeno jednou větou, člověk se rodí jako muslim. Člověk se rodí ne jako někdo, kdo vrozeně praktikuje 5 pilířů islámu, to určitě ne, ale muslim arabsky znamená odevzdaný, tedy odevzdaný do boží vůle. A člověk přichází na svět s tím, že tíhne k vděčnosti vůči stvořiteli, vůči dárci života. Jo, podobně jako křesťané počítají s tím, že člověk je nositel božího obrazu a že má ve svém nitru touhu po věčnosti, jak říká kazatel, že je nějak niterně orientován k vděčné odpovědi za dar života, tedy tomu dárci nebeskému, tak podobně v islámském pojetí člověk přichází na svět s tím, že vlastně nějak tuší, že má žít v odevzdanosti do boží vůle. Nicméně společenské prostředí i rodinné ho vesměs tady od toho odvádí nebo pokouší ho, aby z té cesty sešel, neboli člověk zapomnětlivým se stává, má tendenci zapomínat a postupně se jakoby vzdalovat, odvracet od těch božích cest, na které je vlastně postaven svým narozením. Jo? A proto je fatálním problémem člověka ne pád, dědičný hřích, porušenost a jejich důsledky, které by člověka disponovaly k tomu, že není schopen nehřešit, protože je poznamenaný hříchem a tak dále, jak to odpovídá křesťanskému pojetí člověka, ale problémem člověka je zapomnětlivost, respektive nevědomost, ztrácení jasného pohledu na ty boží cesty, po kterých má chodit. A to, co potřebuje, je vedení. Veď nás cestou přímou. To je refrén muslimské modlitby. Veď nás, potřebujeme vedení. Jsme zapomnětliví, upadáme do nevědomosti. Ta doba, než přišel islám v arabské společnosti, se označuje jako džahilia, neboli doba nevědomosti. Je třeba, aby přišlo vedení, aby přišlo varování, proto je Mohamed varovatel zjevný, proto je Korán celý o tom, však pozor, někdy se říká v Koránu, teda v islámu má boží slovo charakter imperativu, nebo charakter pokynu. Jo? Prostě Bůh nezjevuje v Koránu sám sebe, zjevuje svoji vůli. Říká člověku, kudy vede ta správná cesta, s předpokladem, že je v lidských silách a tudíž je člověk odpovědný za to, aby se na ty boží cesty navrátil, pokud se z nich zatoulal. Takže to, že by se Bůh sám sklonil až na dno lidské bídy v Ježíši Kristu, to, že by se, ač způsobem bytí byl roven Bohu, Kristus takovýmhle způsobem jak si stal jedním z nás, ty výpovědi o tom, že sám sebe zmařil, vzal na sebe způsob služebníka, stal se jedním z lidí a v poslušnosti podstoupil i smrt a smrt na kříži. Tedy to drama dějin spásy s ústřední kapitolou v příběhu Ježíše Krista, to, co připomínáme o Velikonocích, to v islámu nemá místo. Nesnad, že by jak si na to odpovídali s nějakým nabručeným odmítnutím. Ono to tam, jakoby, tam není poptávka potom. To není tak, že by se tím tam nutně pohrdalo, ale Ježíš nejenom, to není jenom historický detail v Koránu, že Ježíš nezemřel na kříži, on nezemřel už taky jenom proto, že nebylo potřeba, aby někdo smrtí na kříži vykonal dílo smíření mezi nebem a zemí. Protože člověk není v té situaci fatálně poznamenané pádem, ze kterého by nic menšího než vykupující dílo smíření v Kristově smrti na kříži ho nemohlo vysvobodit. Takže, jak říkají islámští učenci, jak říkají koneckonců i někteří evropští
orientalisté. Islám je vlastně přirozené náboženství. Je to takový jakoby přirozený etický monoteismus, na který by skoro lidé, teda asi ne v tom sekulárně ateistickém kulturním prostředí Evropy současnosti, jo, ale třeba řečtí filozofové, že jo, nebo leckde jinde se k jakémusi etickému monoteismu, jakési úcty vůči tomu, co nás nekonečně přesahuje a co po nás žádá nějaký morální řád, v souladu s nímž máme žít, abychom žili v souladu s posvátným řádem, který vládne nebesům, že tedy islám je v tomhle slova smyslu jakoby logičtější, jakoby rozumnější. Jo? Islámští učenci, když to chtějí formulovat polemicky, tak říkají, vy křesťané, tak bazírujete na ty důsledky hříchu a pádu, že to jakoby člověka zbavuje odpovědnosti, protože on přece není schopen nehřešit a jakoby fatalisticky se musí odevzdat do náruči teda milosti nezasloužené přízně, která ho z toho vychvátí. Zatímco my chápeme jaksi tu pobídku nebo tu výzvu, ten pokyn, jímž je islám, jako daleko jakoby střízlivěji. Jo? Obec muslimů je vzdálená krajností a z pohledu Mohamedova to dokonce několikrát řekne, je křesťanství typicky tělesňované mnichy, on se potkával s mnichy, že to je a little bit too much, jako, že to ti křesťané myslí dobře, ale že to je trochu moc, že to je jakoby něco, co není pro obyčejného člověka. Islám je náboženství pro obyčejného člověka. V tomhle smyslu Adam byl muslim, Abraham byl muslim, všichni ti velcí hrdinové, které známe z biblických dějin spát, to byli muslimové. Ve smyslu tedy ti, kdo žili jako boží tvorové v odevzdanosti do vůle stvořitele. Jo? Takže takováhle jakoby myšlenka toho jakoby střízlivě uměřeného přirozeného náboženství, které vkráčí středem, čili ani krajnost sebe zapíravé askeze, ani krajnost povolování nějakým žádostem, ale jakási uměřenost. No a znovu připomenu, filozoficky založeným židovským myslitelům se to hrozně líbilo, že jo? Protože ono to v letčems opravdu připomíná ten typicky semický, také i židovský monoteismus, jehož středem není věrouka, jeho středem nejsou systematicko-teologické teze, ale ortopraxe. Životní forma v souladu se zjevenou boží vůlí. Jo? A tohle samozřejmě dává docela dobrý smysl té větě, že islám nezná drama dějin spásy, protože ho nepotřebuje. Jakoby, jo? Ty dějiny jsou, že lidé se odchylují od té pravé cesty, na kterou je vysílá stvořitel tím, že je povolá k životu. Pak přijde varovatel, takže Mojžíš třeba, je mu svěřená Tóra, a ta Tóra je vlastně Koránem pro tehdejší dobu. Že? Pak přijde Ježíš a je mu dán Injíl, to je zase arabizované evangelion, že jo, evangelium, a to je Koránem pro tehdejší dobu. A pak přijde tedy ten poslední a v podstatě výjimečnost Mohamedova je jenom v tom, že je posledním článkem té prorocké řady a také, že to jeho vedení, ten jeho soubor pokynů, který zve lidi k návratu do souladu s zjevenou boží vůlí, byl včas písemně zachycen natolik, aby už nemohl dojít porušení a aby už nebylo potřeba, aby přicházel další, protože je tady kniha. Je tady kniha, která je tím vedením, která je tím varováním zjevným. A proto se někdy říká zase aforisticky, v křesťanství se boží slovo stalo tělem, v islámu se boží slovo stalo knihou. Jo? Nestvořené boží slovo, které je souborem pokynů, tedy správného vedení, které člověk potřebuje jako světlo na cestu, aby pokud zbloudil, vrátil se na boží cesty. Což křesťan, většina křesťanů, ne všichni, řekne, ale my jsme na tom příliš špatně na to, aby nám stačil z nebe pokyn. My to nezvládneme slyšet pokyn. Když se někdo topí, tak nepotřebuje pokyn, že jo, ze břehu. Potřebuje, aby pro ně někdo skočil do vody a vytáhl ho na břeh. No. A to si myslím, že je jakoby způsob, jak postihnout rozdíl mezi islámem a křesťanstvím, který má tu výhodu,
že se na něm shodne muslim i křesťan. Jinými slovy, my jako křesťané můžeme říct ještě další věci, které jsou z našeho jaksi hodnotového hlediska, z východiska naší křesťanské víry, prostě jdou ještě někam dál. Ale tohle je v zásadě věc, kterou, kdyby tady seděl s námi nějaký muslim, tak by ji odsouhlasil. Konec konců já to mám z literatury samozřejmě, která je výsledkem rozhovorů mezi křesťany a muslimy. Takhle, ta svoboda je míněna ne jako svoboda dělat si, co chceme, ale svoboda kladně odpovědět na boží volání. To jest, když zůstanu u toho přirovnání, který jsem právě vyslovil, křesťan by asi řekl, jestliže se topím v řece, já nemám svobodu zařídit se podle pokynu, který přichází z břehu. Já potřebuji, aby pro mě někdo skočil do té vody a vytáhl mě na svých zádech a jinak se utopím. Muslim by řekl ne, já mám dost svobody a tudíž i odpovědnosti zachovat se podle toho pokynu. To znamená tím svobodným přitakáním té boží vůli, tedy odevzdanosti do boží vůle, což je jenom jinak řečeno islám, nastává život, který není svobodný v tom významu slova svobody, který známe my dneska v Evropě, jo? Ale že já... Abych nespadl do té řeky. Ano, ano. Jo? Že v těch největších debatách v dějinách křesťanství, jak se to láme na Augustinovi, nebo potom Luther a Calvin, že měli jsme tady loni o tom tu rozpravu, jak Petr Vaďura říkal, že to je nesnesitelný jenom poslouchat. Člověk v důsledku pádu a hříchu ztratil svobodu nehřešit, to znamená má jakoby vůli zakřivenou, natolik, že potřebuje, aby Pán Bůh sám nad přirozenou operací tu jeho vůli teprve uspůsobil tak, aby byla schopná chtít dobro pro dobro samo. Jo? Řečeno trošičku vyhroceně, augustinsko-kalvinisticky, popáduje člověk non posse non peccare, neschopen nehřešit. My jsme sice schopní a máme v dosahu chtít nebe, protože v nebi je to prýma, anebo nechtít do pekla, protože tam to pálí, anebo chtít něco, co je jakoby vlastně také i ziskem, byť by to byl pohyb správným směrem, ale aby naše vůle svobodně přitakávala Pánu Bohu, k tomu teprve potřebujeme, aby z jeho milosti ta naše vůle byla jaksi... uzdravena z té dědiční choroby, nebo jak to říct. Jo? Ono je to samozřejmě, to by bylo na několik dopolední celá tato problematika v křesťanství, ale každopádně ti islámští učenci se shodnou s židovskými učenci v tom, že pojetí člověka je v islámu a v judaismu na rozdíl od křesťanství chápáno tak, že člověk má dostatek svobodné vůle a tím pádem i odpovědnosti volit dobro a odmítat zlo. Zatímco v křesťanství, alespoň oni by řekli, se vychází z toho, že lidský dějiny jsou natolik předznamenaný pádem hříchem a jeho důsledky, že abychom vůbec mohli volit dobro a odmítat zlo, tak musíme nejdřív podstoupit nadpřirozenou operaci. Jinak je ta střelka naší vůle jako střelka z magnetovaného kompasu, jako když piráti dají ze spoda magnet pod kompas na lodi, aby ta loď najela na skaliska. Jo? Že potřebujeme, aby někdo odstranil ten magnet. Takže tohle je, no já nechci se do toho zapřenout. Je to srozumitelný, co říkám? Ještě Veronika. Aha, tak pardon, to já jsem se sice dopustil 40-minutového souvětí, ale ano, já chci říct, jednou větou děkuju, já jsem totiž mířil, teďka prozradím, k čemu jsem mířil, že totiž po celý to mekánský období, těch 12 let, kdy vzniká
vzniká valná část Koránu, se v podstatě v těch Mohamedových výpovědích vedle výzev tedy k ryzímu monoteismu a odvratu od modlářství jako látkově nejobsáhlejší tématika objevují popisy ráje a pekla. Popisu ráje a pekla je v Koránu tolik, že až je to vlastně zajímavý studium, jak se tam v niancích malivinko jakoby odlišuje ten jakoby vnitřní nábytek. Jo? Respektive, jestli se mluví o medu a mléku a vínu a tak, jako teda součást té blaženosti ráje. Ale ten blížící se boží soud, o kterém jsem říkal, že je ta druhá z těch dvou hlavních poselství Mohamedových, tak je vlastně celý vyslovený varovnýma popisama pekla a lákavejma popisama ráje. Jo, jinými slovy, ten soud je celý o tom, vyber si, jestli chceš tam anebo onam. Jo? A to je skutečně znovu a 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 znovu líčeno. Ovšem mluví se teda o ráji, jo? Nemluví se třeba o Novém Jeruzalému, jo? Anebo o nebeské blaženosti vykoupených svatých, mluví se o zahradě. Ta metaforika je zahradní, jo? Podobně jako zahrada Eden, znova využitá v písni písní, že jako rajská metaforika nebo symbolika, tak ta zahradní symbolika v arabském světě pouštním celkem logicky, protože ta oáza, kde je ta voda a ta zeleň a to všechno, co normálně... Ne, tak... Co? Studenou dlažbu. Jo, ale Aisha, jedna z těch tradentek Mohamedových výroků a činů, jeho manželka, dokonce to shrnula tak až jako, že by to mohlo znít skoro neuctivě, řekla, no v mekánském období, v období teda těch 12 let v Mece, veškerý Mohamedovo poselství bylo o ráji a o pekle. Jako kdyby vlastně skoro o ničem jiném nemluvil, než tady o těch vlastně dvou základních teda údělek zabranou smrti. Což vysvětne z toho Hrbkova uspořádání Koránu, že jo? Protože tím, že on se pokusil to dát chronologicky dohromady, tak ta první část je vlastně opravdu pořád se mluví o tom též. Ano. Ano. Což pro muslima, který čte kanonický pořadí Koránu, zdaleka nemá tenhle rušivej dojem, protože to vlastně podle té velikosti jakoby rozhodí ty témata, že se jakoby nevracejí tak zhuštěně za sebou, jako v té chronologické řadě. No. A můžu se zeptat, muslimové znají Korán? Říct jednoduše ne, by bylo nespravedlivý, ale úplně daleko od pravdy by to nebylo. Takhle, on možná není zas tak složitý, jako je arabsky. A protože drtivá většina muslimů neumí arabsky, tak můžou do nějaký míry znát ty překlady do národních jazyků, ale to, co se považuje jakoby za projev zbožnosti, je vlastně recitace pasáží Koránu v tom původním jazyku. To znamená, například ta rituální modlitba pětkrát denně, to je několik úryvků, několik krátkých úryvků z textu Koránu. Ale těm většinou ti muslimové rozumějí, protože jim to někdo řekne, když je to učí. Jo? Ale vlastně bývá to minimum znalosti obsahu koránského poselství, to je z těch několik veršů, který tvoří jaksi obsah té rituální modlitby, který běžně muslim zná. Jinak ta situace, že jo, když mluvíme s učencem z muslimského světa, tak typicky z jejich pohledu jakoby největší výzvou a největším problémem většiny muslimského světa s výjimkou pár těch jaksi miliardářů naftových je bída a negramotnost. To jest, drtivá většina muslimů žije na velmi nízký životní úrovni a k tomu patří taky jedna teda nedostupnost, že jo, lékařský péče, ale taky negramotnost nejenom v Koránu, ale negramotnost. To znamená, že neumějí číst a psát i, jo, čili ten svět islámu je vlastně neuvěřitelně pestrej, to je zároveň dobře a zároveň špatně, protože jak se v dané pospolitosti
chápe, co patří a co nepatří k dobrýmu islámu, je jak nesmírně rozmanitý. Že jo? A třeba ti strážcové pravověří z arabského světa, když vyjedou do té Indonésie, jak jsou jako zděšený jako většinou. Protože ta míra obeznámenosti s těmi normativními texty bývá teda jaksi mizivá. A folklorní lidový islám, to je jakoby neuvěřitelná zoologická zahrada, jako strašně zajímavá pro kulturní antropologii, že málem jakoby to vlastně nemá skoro společný jmenovatele, jo, napříč tím světem. Jo, čili... Ještě k tomuhle možná by stačilo si položit otázku, a zná z těch 2 miliard křesťanů, znají ti křesťané Bibli? Jo, a jsme vlastně úplně u stejné odpovědi, akorát by tam nebyla Indonésie, ale bylo třeba Mexiko. A když si představíme, že jo, ty formy křesťanství mnohdy, které by člověk... Čili asi to je prostě velmi ošidný mluvit o muslimech a křesťanech. Že jo, protože určitě. Ano. Prostě,